Intersonic uvádí. Koňomuti, slepicomuti a žížalomuti. Výborně, uděláme si prezenčku. Nacházíme se v době kamenné. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Aha. Kámen? Zde. Kámen? Kámen? Jasně, zas nepřítomen. A kámen je určitě taky nepřítomen. Jako vždy. Zas jsou někde spolu. Hele, nechce se ti dneska flákat? Ne. Dáš si jointa? Díky, přestal jsem. Věř mi, prosím tě. Kamena sežrala nějaká potvora, když byl na WC. Začíná noc. Držubu. Držubu. Začíná noc. No tak, děti, to musíte pořád čumět na ty fresky. Zhasínáme. A ostatní? Utopili se. Co? I strýc? I strýc? I strýc? Táta i strýc? Takže navrhuju? To je dobrý nápad. Nic jste neřekl, šéfe. A jo, tak pardon. Ahoj, kameni. Ahoj, kameni. Ha, co? Nic, nic, trénuju, až jednou něco najdu. Znáte moji ženu? Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Tak. Zhovaží, he, Tatra. Hoga, hoga. Kek. Pardon, ale nebylo vám rozumět. Vymyslel jsem si právě nový jazyk. Starý byl lepší, ne? Nech má tě přilové šťastě a nech nik nezemřije. Ještě něco, šamane. Co ten přízvuk? Před chvílí jsem mluvil novým jazykem, tak mi ještě zůstal přízvuk. Šťastný lou a i rybolou. Nedávej pat. Nedávej pat. Tak je hodný. Nech to být, miláčku. Přinesl jsem ti lepší sousto. Znáte moji ženu? Jo, šéfe. Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Jo, šéfe. Polož to, polož to. To je ostuda, on brečí. Byl to hrdina. Spíš trouba. Jo. Co jste vy? Ráda vás tu vidím. Au! No tohle bolí. Ale ráda vás tu vidím. Můžu vám nabídnout něco? Au! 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 Už nefunguje? Jak, promiňte? Hele, chceš do držky? Ukažte mi to. Myslím tu mrtvou. Ne, mám to. Podívejte, ona zemřela stářím. Tak, mladá. Aha, no jasně, to zní logicky. Chceš vidět můj zadek? Co, kámen? Říkáme mu blondiák, ale ne před ním. Tak už ani nevím, jak se jmenuju. Začíná noc. Držubu. Čau, blondiáku. Kámen, jmenuji se Kámen. Jestli je to ten týž vrah, to znamená, že... Au. To bolí. Hrůza. Najděte toho vraha. Ne! Rychle. Máme tě, chlape. Jo, byl jsem to já, přiznávám. Proč si je oba zavraždil tak, proč? Odpověz. Tak, celkem dobrý. Až ho chytíte, takhle ho zmáčkněte. Nasatí klepeta. Ty mrcho a... Dobrý večer. Šaman, zapomněli jsme vás pozvat, povečerte s námi. A představte si, že jsem vám tu větu řekl před 2 hodinami. A co slavíme? To je chyba. Měl jste říct, co slavíte. Našli jsme vraha. To mi zaplatíš, děvko. To ne, já jsem ji pozval. Den.
Bezúročná půjčka platí jen na červeně označené výrobky, ale jestli vás ten model zajímá, jsem k službám. Konec.